Tak dobrý večer. Dobrý večer. Já bych se chtěl zeptat, jestli mě slyšíte, vidíte. Zkuste mi dát zpětnou vazbu. Ještě než začneme, budeme chvilku čekat ještě na ty další, co se budou připojovat. Vidím, že se připojují stále. Takže výborně, slyšíme se, Lucko, děkuju. Janíčka. Takže uděláme si takový zahřevací kolečko, než se připojí ostatní. Vy víte, že v celém Rusku je už víc než 14 dní. Má celá federace prostě dovolenou a že prostě jsou zmatky. Jsou zmatky, většina lidí pracuje z domu. Takže se může stát, jako se nám to už jednou stalo a dneska po druhý, že se nám to posune o hodinu. My jsme to zkrátili o 40 minut, tak uvidíme, jestli se ještě další lidi připojí, nebo jestli se budou připojovat až 9, respektive po 9. Většinou se připojí až trošku později. No, já bych dneska rád promluvil o něco o koronaviru, o té situaci, kterou tady máme, něco od pana Junického tady mám, nějaké příspěvky. Pak si dáme takovou prezentaci, navážu na Janičku z dopoledne, prezentaci pro dospělé investory, pro pokročilé investory, prezentaci o výhodách naší technologie. No a nakonec mám takový bombónek pro vás, něco ze světového dění, něco ze světového dění, které bude mít velmi významný vliv na naši technologii, na vývoj naší technologie, na implementaci naší technologie do dopravní infrastruktury nebo do celého světa. Bude to příspěvek, který mě se velice, velice zajímá a kde si troufnu trošku něco předvídat. Takže se pojďme na to společně těšit. Já se těším moc, až si to tady spolu užijem. Tak nevím, jestli už můžeme začít. Co myslíte? Je nás 9. Ten posun nás trošku nám to rozboural účast. No, uvidíme. Uvidíme. Takže já bych možná na začátek ještě chtěl připomenout vizitky. Kdo chcete udělat nové vizitky Skyward Community, tak objednávky posílejte mně. Já potřebuju vždycky vaše ID, to znamená, budete tam mít vstup na vaše stránky a přes váš ID kód se může potenciální investor zainvestovat, když tu vizitku rozdáte nebo budete rozdávat. A další QR kód je tam, protože tam je ta základní prezentace, teďka ta čerstvá, ta nejnovější. Takže vizitky, potřebuju IDčko, potřebuju telefon, potřebuju mailovku a potřebuju, to je všechno, IDčko jsem říkal, jméno samozřejmě. Pojďme dál. Já už jsem minule prezentoval, že koronavirus nezastaví string technologii. Vy víte, že pan Vinický je, teď jsem chtěl říct buldozer, ale prostě je to člověk, kterého nic nezastaví a v minulosti nic nezastavilo. Vy to všechno znáte, já to tady nechci opakovat. Víte, že ho nezastavila ani Litva, události v Litvě, ani události v Ozerech a tak dále. Nezastavil ho tlak konkurence. Nezastavil ho ani řekněme, trestní stíhání. Nezastaví ho ani koronavirus. Přestože v Dubaji je víceméně, nebo takhle, jsou tam zastaveny lety samozřejmě, jako všude na světě, takže se tam nemůže ani přiletat, ani odlétat, ale nemůže se ani cestovat z Dubaje do Šarže, pardon. Takže je to trošku komplikovaný, přesto jak si tady můžete přečíst, pracuje se na dálku a směřujeme podle harmonogramu k adresným projektům. Letos projekt jednoznačně bude i přes obtíže. Probíhá
v současné době probíhá financování těchto projektů. Takže to jsou úžasné slova. Já jsem nedávno slyšel, nebo jsem i prezentoval takových pár vět, že celý svět se zastavil jenom v Minsku a v Šarže se pracuje. Takže jenom technologie Skyway se dere na svět a dere se nejen na svět, ale i v rámci implementace do dopravní infrastruktury, dere se prostě nenechá se zastavit konkurencí. Takže to je, co se týče koronavirusu, abych ještě chtěl říct možná jednu věc. Jestli si zkusíte zapamatovat video Zásluhou viru se staneme nesmrtelnými, zkuste si ho najít a tam se dozvíte hodně věcí. Dozvíte se například to, že díky koronaviru riziko třetí světové války je v podstatě v současné době na nule. Víme, že se ty události chýlily k tomu, co jsem říkal, nechci to opakovat. Možná si pamatujete slova profesora Staněka, Petra Staněka, což je jeden z nejvýznamnějších předvídatelů nebo jeden z nejvýznamnějších znalců budoucnosti. Myslím, že to je jeden ze čtyř uznávaných znalců budoucnosti v Evropě, že on jednoznačně s velkou jistotou mluvil o třetí světové válce nebo o ozbrojeném konfliktu. On to dokonce komentoval, on to komentoval i s čísly. Takže něco se blížilo, ale z tohohle pohledu si myslím, že koronavirus je úžasný a že se máme úplně královsky proti tomu, než bychom měli absolvovat nějaký takovýhle nepříjemnou sérii událostí. Já jsem si tady ještě vyndal slova pana Anatolia Junického, slova, která se týkají koronaviru. Vy víte asi, a viděli byste to i v tom videu, který jsem vám teďka doporučil, že ten koronavirus, že to je nějaký signál pro nás, pro všechny. Nejčastěji slyšíme, nebo prostě máme na mysli ten vzkaz, prostě zastavte se, přestaňte s tou devastací planety a tak dále. Zase to nechci tady rozvíjet, tu teorii, ale přečtu doslova slova pana Anatolia Junického, když on mluví o tom, že dochází k degradaci obalu země, biosféry, zahrnuje degradaci i jeho imunitního systému a biosféra nad námi a kolem nás se rozvíjí jako živý organismus, který má vlastní imunitní systém. A to v první řadě půda a půdní mikroorganismy a likvidujeme je. Tím, že půdní mikroorganismy likvidujeme jak orbou, tak chemii, tak oni začínají mutovat a všechny nemoci, které dříve zahynuly v půdě, tak se naopak začínají rozvíjet. Ona, já to teďka už doslova necituju, se omlouvám, ale protože i ta naše planeta má oslabený imunitní systém, biosféra má oslabený imunitní systém, tak se to samozřejmě přenáší na člověka. To samé, co prostě my konzumujeme a rýcháme, to samé, co absolvuje planeta, tu degradací, tak to samé se týká i nás a jsme oslabeni a prostě ten koronavirus na nás s úspěchem útočí. Já bych chtěl říct, že za první tři měsíce
zemřelo na koronavirus 6,5krát méně lidí než na autonehody. Ale víte co? Což mě zarazilo, 40krát méně zemřelo na koronavirus méně lidí než na rakovinu. A co to je rakovina? Rakovina je pandemie. Takže to všechno spolu dohromady pro nás něco znamená a koronavirus prostě znamená, zastavte se, zpomalte to a začněte přemýšlet. Já teďka si trošku jsem si naladil situaci, naladil atmosféru na ten závěr. Budu o tom mluvit v závěru a budu mluvit o tom, jak se to týká technologie Skyway. Pojďme dál. Takže krátkou prezentaci. Jak jsem říkal, chtěl bych navázat na Aničku, která má vždycky dopoledne prezentaci pro nováčky. A já bych tady chtěl shrnout jen výhody technologie Skyway, když se podíváte na to, že konstrukce strunné estakády je jednodušší a levnější než tradiční řešení, kde můžeme mluvit o tom, že je 7krát až 12krát levnější než stávající dopravní technologie. Možná, že jsem už tady někdy mluvil o tom, když takhle se mi teďka daří jednat s našimi politiky, a tady konkrétně chci říct pan generální ředitel Svoboda, generální ředitel SŽDS, když mi říká, když mluvíme o tom, že cena nebo investiční náklady na stávající na plány vysokorychlostní železnice v České republice, které se budují nebo budou budovat ve stávajících koridorech, to znamená nic nového, jsou v průměru 1 miliarda korun na kilometr a naše technologie, jak vidíte, představuje investiční náklad 3 miliony dolarů na 1 kilometr. To znamená více jak 10krát nižší náklady. To nemluvím o estakádách samozřejmě. Takže z tohoto pohledu určitě velmi, velmi přitažlivá technologie pro celý svět, hlavně v těch dobách třeba krize nebo nadcházející krize, nebo už probíhající krize, musím říct. No a potom časová náročnost výstavby tratě, víme, že je minimální, že dokážeme fyzicky postavit 500 metrů tratě za jeden den, půl kilometru za jeden den. Investiční návratnost systému je 3 až 5 roků, to je prostě nevydaná informace, protože neexistuje technologie, dopravní technologie, myslím, hromadný dopravní prostředek, kde se dá mluvit o návratnosti. Naopak je to prostě trvalý prodělek, stát dotuje, magistráty měst dotují, městskou hromadnou dopravu a tak dále, stát dotuje železnici a tak dále, silnice. Takže to jsou úžasné věci. Myslím si, že i ty obrázky hovoří sami za sebe. Když se podíváte, jak jednoduchá je ta naše nejtěžší trať, to znamená s příhradovým nosníkem, těžká nákladní a vysokorychlostní trať, nejdražší naše trať ve srovnání se stávající konvenční dopravní technologií, jenom ta materiálová náročnost je úplně někde jinde než string technologií. Takže to je první část výhod. Přepravní kapacita našich tratí je 1 milion pasažerů denně. Samozřejmě se to dá dublovat. To je obousměrný provoz. Na oběma směry 1 milion pasažerů denně dokážeme přepravit na jednoduché trati. Pokud bychom ji zdvojili nebo strojili na stejných sloupech, tak samozřejmě to je daleko víc. Takže ta přepravní kapacita v podstatě je vyšší než například metro. Myslím, že to byl pan ředitel Sosna, když jsem na ministerstvu dopravy prezentoval, tak on skoro vyskočil. Není možné, abyste měli přepravní kapacitu větší než metro. Já jsem říkal, no a vidíte, je to možné.
Takže to jsou takové věci, které zajímají investory a politiky. Prostě jednak cena, jednak přepravní kapacita a jednak samozřejmě implementace, jak se dá implementovat a kde se teda provozovat. To znamená, že my jsme, pardon, to jsem ještě jsem nechtěl dát, my dokážeme přepravovat kdekoliv, jak ve městě, tak mezi městy, tak vysokorychlostní dopravu umíme, samozřejmě nákladní, osobní a tak dále. Takže jsme komplexní dopravní systém, který může nahradit jakoukoliv dopravní technologii, nebo nahradit nebo doplnit. Pojďme se podívat na ekologickou kompatibilitu. Myslím si, že stojí za to si něco říct o výfukových plynech, posypových solích, asfaltových površích, škodlivých opotřebovaných pneumatik. Myslím, že tady můžu říct, že z opotřebovaných pneumatik jde do ovzduší 1,8krát více pevných látek neslučitelných se životem než z výfukových potrubí. To jsem sám ještě před 4,5 lety nevěděl, trošku mě to zarazilo, ale já si tady uvědomím tady v Trutnově, že mám tady postaví dálnici zanedlouho, která povede městem, musím říct, když krajem, periferií, ale městem. A když tam projede, teďka tam projíždí nějakých 6 000 kamionů denně, v té době, až bude hotová dálnice, tak jich projede 8 až 10 nebo i víc. A to všechno tady, prostě to, co se odvaluje, nebo z těch pneumatik, to všechno tady zůstane a my si to tady pěkně vychutnáme. Takže to je ta ekologická kompatibilita. Mohli bychom mluvit dál, vidíte tady ty náspy, ty nízkotlaké nádrže, na jedné straně jsou, když jedu vlakem někam, tak to pozoruju, na jedné straně jsou trvalé jezera nebo kaluže, kde plavou kachny, a na druhé straně je sucho. My tu přírodu rozkrájíme na kousky, přerušíme všechny povrchové vodní toky a nemluvím o zvěři, o migraci zvěři a tak dále. O té ekologii by se dalo mluvit hodně dlouho, snad jenom připomenu tu dálnici D11, já už jsem o ní trošku mluvil, tady v souvislosti s Trutnovem, tam paní Havránková, jestli vám tu jméno něco říká, nám tu dálnici zdržela, to je farmářka u Hradce, nám tu dálnici zdržela dneska už skoro 20 let. I když dneska už se buduje, ale čerstvě se začalo budovat. Když prostě přepůlíte farmu, tak v podstatě to znamená, že jste ji zdegradovali, že jste ji rozdělili na dvě farmy, že prostě tam nejde přejíždět prostě ničím, že tam nemůže migrovat zvěř, že jste obrovský pás půdy zdevastovali tím, že jste zaasfaltovali a tak dále. Přičemž když bychom tam implementovali naši technologii Skyway, tak tam bude prostě pár podpěr, kolem kterých může jezdit kombajn, může jezdit traktor, může se orat a v podstatě paní Havránková by ještě inkasovala prostě nějaké podíly na těch přepravních kapacitách, takže by byla spokojenost na všech stranách, nebo bude spokojenost na všech stranách, až se tohleto podaří ve světovém měřítku. Takže co se týče ekologie, bychom to pustili, jak říkám, dalo by se mluvit ještě hodně dlouho. Snad jenom my, naše technologie je držitelem ISA 14001, což je environmentální norma, kterou my splňujeme a už máme dvakrát auditovanou, která se vlastně, tam se sleduje
ekologie už vlastně od počátku, to znamená od projekce přes výrobu, přes provoz a všechno se to prostě hodnotí a sleduje a my jsme, jak říkám, jediná dopravní technologie, která toto splňuje. No, naše technologie nezná překážky, to je taky velmi zajímavý moment, dobře na to reagují politici nebo investoři. Vidíte, že nepotřebujeme mosty, nepotřebujeme tunely, prostě opisujeme terén, můžeme kdekoliv, kamkoliv, kudykoliv. Tady to je ještě zmínka o tom, nebo důkaz o tom, že naše technologie je komplexní. V podstatě, když vidíte tady, kdybychom tady navrhovali nějaké přemostění, jaký ten Golden Gate most, tak si dovedete představit ty obrovské náklady. Zatímco naše struná technologie, víte, že teďka už o tom několikrát mluvil pan Junický, že má životnost 100 let, no samozřejmě, že budovy ne, budovy mají 30 let životnost, ty se budou nějakým způsobem udržovat, ale tyhle struny, které jsou tady nataženy, se budou měnit za 100 let, zatímco most se prostě musí rekonstruovat, natírat, udržovat téměř stále a například v Holešovicích v Praze ten most prostě už se musí schodit a opravovat a stavět nový. V podstatě je to generální rekonstrukce a jsou tam obrovské, obrovské problémy s tím spojené, protože ta doprava se nedá ochromit a je s tím samozřejmě spojený i veřejný mínění a tak dále. Prašnost, která tam bude vznikat a to všechno, která, co bude vznikat v důsledku výstavby nového mostu. Takže tady ještě máte ukázku, to je řešení třeba pro Indonésii, kdy mezi ostrovy my jsme schopni dopravovat jak náklad, tak osoby prostě z města do města. Nemusíme to překládat na lodě, na pobřeží. A tu rychlost znáte 150 km v hodině, pokud nebudu mluvit o vysokorychlostní 500 km rychlosti. No a ve městě, to vidíte tady ten případ, kdy tyhle ty výškové budovy v podstatě znamenají, že v těch patrech, příslušných patrech jsou naše stanice, jsou tam natažené strmé kolejnice a v podstatě do jakéhokoliv místa ve městě se takhle můžeme dostat, pokud se to bude samozřejmě v tom městě implementovat. Tady bych chtěl připomenout možná Dubaj, kde se chystá 15-kilometrová trasa s 21 stanicemi s přepravní kapacitou 8400 pasažérů za hodinu. A to si myslím, že je úžasné. Jsou úžasné parametry, že to stávající dubajské metro, což je vlastně špička dopravní technologie, světové dopravní technologie, v podstatě my, řekněme, překonáme systémem, který je o několik generací modernější a samozřejmě levnější a tak dále, tak jak jsem o tom mluvil před chvilkou. Takže to je ještě k té komplexnosti našeho dopravního systému. Myslím si, že jenom těm dálnicím, když odlehčí ta kontejnerová doprava, říkám jenom, tak se nám bude prostě dýchat úplně jinak a žít úplně jinak než dnes. No, pojďme se podívat, co tam máme dál. Teďka se zeptám, samozřejmě bez odpovědi, nebo můžete mi něco napsat. Existuje dopravní technologie, která je energeticky soběstačná? Co myslíte? Nebo co víte? Samozřejmě, že to víte, víme to všichni. Neexistuje. Neexistuje prostě dopravní technologie, která je energeticky soběstačná. Možná bychom mohli mluvit o plachetnicích, ale ty se, jak víme, už dávno nepoužívají. Takže, ale i ta plachetnice potřebuje motor, aspoň přístavu nebo něco podobného.
Takže neexistuje dopravní technologie, která je energeticky soběstačná. Myslím si, že to je obrovská deviza naší technologie, když jak vidíme, my si tu energii vyrábíme z větru a slunce. Například ve Spojených arabských emirátech nám stačí slunce. Tam mají nepotřebné ty větrné turbíny. Nebo třeba někde to je, někde to může být naopak. Já ještě trošku dovysvětlím. My samozřejmě dobíjíme baterie a ty baterie, já se k ním za chvilku vrátím, když se podíváme na spalovací motor, na to vozidlo, které máme každý minimálně v jednom exempláři doma, buď v garáži nebo prostě před domem, tak víme, že při 150 km rychlosti se třeba pasažéry spotřebuje zhruba 8,5 litru, teda minimálně 8,5 litru nafty nebo benzínu na 100 km. Podívejte se na ten motor, na to monstrum, na ten monument, který v podstatě má nekonečné množství součástek a různých náplní, různých materiálů, myslím náplní jako vodní, olejové a tak dále. To tady vlastně ani není chladič, není tady převodovka, takže to je jenom část motoru. A podívejme se na naše motokolesa, která máme na každém kole motor a jak vidíte, je to úplně něco jiného s úplně jinou účinností a tak dále. No už jste si zatím určitě přečetli, že při 150 km rychlosti se třemi pasažéry my spotřebujeme. Ta naše energetická náročnost, pokud by se přepočítala na kapalné palivo, tak je 0,35 litru na 100 km, což je 24krát nižší energetická náročnost než u vozidla s pneumatikami a se spalovacím motorem. To je taky prostě bezkonkurenční. Jistě uznáte, že s těmito parametry, kdybych řekl jenom jeden z těch parametrů, co jsem zatím jmenoval, tak prostě ta naše technologie musí zákonitě vítězit na všech frontách. No tady máme ještě takový shrnutí těch výhod. To možná, že můžeme přeskočit, protože jsem je všechny vymenoval, nebo většinu z nich, myslím si, že všechny. Pojďme se podívat dál. Máme tady naše moduly, naše dopravní moduly. Vidíte, že za necelých, a my víte, určitě víte, že za necelých 5 let provozu String Technologies bylo vyvinuto a vyrobeno 11 prototypů kolejových vozidel určených k vykonávání nejrůznějších činností, to znamená nákladní, osobní, vysokorychlostní, městské, příměstské a tak dále, anebo rekreační, jako je tady Unilink, anebo dopravní pásy. Takže pokud bychom to srovnali třeba s vývojem osobního automobilu, nevím, jestli tady je Ruda, myslím si, nevšim, tak o tom vždycky mluví Ruda, tak Škoda automobilové závody, Mladá Boleslav, vyvíjeli, jo, Ruda je tady, tak víš, o čem chci mluvit, vyvíjeli třeba Kodiak, nebo prostě vývoj nového automobilu trvá 48 měsíců, plus testování a tak dále, je to víc než 5 let a je to jeden nový automobil, který používá stávající motor, nebo respektive motor, který všichni známe, který používá stěrače, který všichni známe, skla, pneumatiky, kola, prostě tam jsou nějaké změny a ten vývoj trvá 5 let. 5 let trvá vývoj nového automobilu. A my tady, jak pan Minsky říká, vyvíjíme celý dopravní systém, no my ne, pan Minsky samozřejmě má kolem sebe tisíc, dneska víc než 1000 inženýrů. Což mimochodem taky je velká zátěž pro něj, protože on ty inženýry musí prostě všechno učit od znova. Oni přijdou z vysoké školy nebo z nějaké praxe, přijdou, ale oni umí stavět mosty, oni umí stavět trámové nosníky, oni umí stavět silnice, ale neumí stavět stromu technologii. Tam se počítá všechno úplně jinak. Tam se počítá, třeba když je nám
když jsem mluvil o trámovém nosníku, tak tam se počítá s dilatací, ten trámový nosník, ty mosty, jak jsou, buď to jsou na smykových plochách, anebo na válečkách, a oni prostě pracují, oni tam jezdí tím, jak se vzhledem k dilataci, tím, jak se roztahují, stahují vlivem teplot, no ale naše strana technologie je ukotvená do dvou vypínacích podpěr a je pevně uchycená. To znamená, že ona nedilatuje, ona nemění vzdálenost, ale mění vypětí, mění předpětí. A jestliže se předepíná třeba na 40 tun ty vlákna, ty ocelová vlákna, tak vlivem teplot se to předpětí mění a ty výpočty s tím musí počítat. Prostě ta nosnost, třeba vidíte tady Unicorn, teďka stavíme v Šarže, se staví trať, která má nosnost víc než 5 tun, 5,5 tuny. A to všechno se musí prostě správně spočítat za jakékoliv počasí. To všechno musí pan Junický naše inženýry naučit, protože oni to prostě ve škole neberou. Já bych možná řekl takový příklad přímo od pana Junického, když mluvil o Fordu. Víte, že pan Henry Ford neměl v podstatě žádné výrazné vzdělání a on své inženýry přesvědčoval, myslím, že to bylo dva roky je přesvědčoval, aby ten motor, aby ty písty umístili do jednoho bloku, protože předtím byl každý ten píst zvlášť a oni prostě nevěřili a on je přesvědčoval, jak jsem říkal, skoro dva roky a dneska, jak víte, tak všechny motory, všechny písty u motorek jsou prostě v jednom bloku, nebo ve dvou, pokud to je uspořádání dole. Takže já bych mohl mluvit o panu Henry Fordovi dál, ale umíte si představit, jak se dívá inženýr na člověka téměř bez vzdělání, který ho přesvědčuje a učí, jak má projektovat, nebo jak má projektovat, jsem chtěl říct, kreslit novou hnací jednotku pro stávající automobily. Takže není to jednoduchý. Pan Junický jednou taky mluvil o tom, že přepočítával kotevní podpěru. On ji měl přepočítanou za 7 minut a těm inženýrům, ty skupiny inženýrů to trvalo, myslím, že víc než 6 dní, než to pochopili, než to správně spočítali, tak jako on. Jo, nechci tady mluvit o těch jednáních, které probíhaly mezi panem Junickým a tou skupinou inženýrů, než prostě došli ke společnému závěru. Ještě jednou zopakuju, on to spočítal za 7 minut a potom prostě musel absolvovat řadu jednání, aby je to naučil, aby jim to vysvětlil, aby oni to pochopili tak, že si zatím prostě budou stát. Takže to jsou takový ty porodní bolesti, řekněme, každého nového produktu, každé nové technologie, která jde na svět. No, takže jsme měli jsme vozidla, máme teda sadu vozidel, která včetně dopravní infrastruktury, která je připravená k implementaci do dopravní infrastruktury, světové dopravní infrastruktury. Tady máme první úspěšnou jízdu v Šarže v našem poligonu ve Spojených arabských emirátech. Tady je to inovační centrum zatím v modelu. Vidíte, že tady se staví univerzita, nebo respektive univerzitní prostory. Nejenom tady, ale tady a myslím, ještě ve třech budovách budou univerzitní prostory pro
pro další studenty. Dneska zrovna vás doposlouchal dneska, myslím, že to je ze včerejška video, pan Minský mluvil o tom, že i když má dneska kolem sebe víc než 1000 inženýrů, tak je to katastroficky málo, nebo možná to slovo katastroficky není vhodný výraz, ale použil jiný. Prostě je to velmi málo a já se trošku vrátím do minulosti, někde před rokem Minický prohlásil, že by potřeboval 40 tisíc inženýrů, aby mohl realizovat to, co realizovat prostě stávající objednávky, stávající, aby mohl uspokojit stávající zájem na naší planetě, to, co měl nasmluváno, nebo to, ten zájem, který byl před rokem. Takže není to jednoduché vychovat nové inženýry, není to jednoduché, jak pan Minický říká, bez vlastní univerzity nebo bez kádru dobře vychovaných a vyškolených ta technologie nemá budoucnost, takže si myslím, že to je velmi, velmi prozíravá strategie, když počítáme s vlastní univerzitou nebo s vlastními univerzitními prostory. Ta univerzita bude napojená na americkou univerzitu, která je hnedka vedle nás. No, takže tady vidíte ještě jednou, pardon, stavím si tu šipku, jsem ji ztratil. Jo, mám ji. Tady vidíte stávající trať, která už je hotová, 400 metrová trať, tady vidíte trať, která se v současné době buduje, je to kontejnerová trať, která s nosností více než 5 tun, 5,5 tuny. A další dvě tratě se budují. Náš, ten je tady vlastně, showroom, to znamená kanceláře, to znamená ta budova, dřevěná budova, která bude fungovat bez klimatizace v tom prostředí Spojených arabských emirátů, kde prostě se nedá bez klimatizace žít. Víte, že ten dům je navržen tak, že vevnitř bude 24 stupňů, znovu opakuju, bez klimatizace, tak to je vlastně, to bude sloužit jako kancelář, jako showroom, jak říká pan Minický, tam se budou podepisovat smlouvy na další adresní projekty. Pro nás je tenhle projekt, zase opakuji slova pana Anatolia Minického, velmi významný právě z toho pohledu, z toho hlediska, že bude znamenat, jak on sám říká, použiju jeho slova, zisk přijde druhý den. Po podpisu smlouvy tady, pokud si to zákazník vyskouší na všech tratích, tady podepíše smlouvu a druhý den posílá zálohu, což už je ten zisk, jak jsem to mluvil, pro nás. No, možná je tady ještě jedna informace, jenom ve Spojených arabských emirátech máme pozemky v tržní hodnotě víc než 1 miliardu amerických dolarů. Myslím si, že už jenom ta zmínka o tomhle, když bych ještě k tomu přidal základní mění se letos posune až na 74 milionů, oni to bylo 56. Což už loni bylo větší, než mají třeba národní banky, tak jenom v nemovitostech, které máme ve Spojených arabských emirátech, jak jsem říkal, máme miliardu a to je úžasná zpráva pro investory, protože do čeho jiného, do čeho bezpečnějšího můžu investovat než do nemovitosti. To znamená, já si nakupuju nemovitosti, já si nakupuju tím, že si nakoupím podíly, jak se nakoupím část nemovitosti. Část majetku firmy, část firmy String Technologies. No, tady to ještě přeskočím. Já bych chtěl upozornit na to, že jsme se stali součástí programu OSN,
programu udržitelného rozvoje. Vidíte, tady Jorda mi poslal ještě nějaký doplňující materiál, který jsem se sem ještě nestihl dát, ale vidíte, že ten program, který nabízí vlastně nějaké řešení naší ekologie, naší planety, tak vidíte, že je koncipován tak, že naše technologie, nebo já to přečtu, perspektivy, které nabízí strunná technologie, daleko přesahují hranice programu udržitelného rozvoje a souvisejících projektů, včetně dobře známého Kyotského protokolu. To znamená, tohle je tak úžasná zpráva, že já si nezapomenu nikdy citovat. To znamená, že víte co, ten program byl šitej na konvenční technologii a na tu technologii, která řekněme, je schopná nějakým způsobem zabezpečit útlum těch nebezpečných látek, které vypouštíme do vzduchu a prostě celkový ty devastaci naší planety, ale naše technologie prostě zdaleka překračuje stávající současnou technologii. To má i elektromobily samozřejmě a tak dále. No, já bych tady chtěl ještě k tomuhle říct, proč to promítám. Víte co, když já prezentuju třeba na těch veřejných přednáškách nebo kdekoliv jinde, tak vidím ty oči a vidím, že každýho zajímá něco jiného. Někoho zajímá, že jsme se stali součástí programu OSN. Prostě OSN je organizace, která má velmi významnou autoritu, celosvětovou autoritu. Je to vlastně největší a nejprestižnější organizace na světě, na naší planetě, zahrnuje víc než 190 zemí, to znáte. Někoho zajímá ekologie, někoho zajímá třeba i to, jak se k tomu staví politika, politici. Například politici v České republice. Tak tady mám takovýhle slide. Víte, že jednám s českými politiky, víte, že jsem s nimi byl, že oni se byli podívat na našem Marienkovce, na našem poligonu, našem ekotechnoparku. Víte, že se v tom svezli. Takže těch otázek, co jsem dostal, já nevím, 2 roky předtím, než se podařilo oslovit některé naše politiky nebo zainteresovat je blbé slovo, natchnout skupinu poslanců a potažmo další politiky, tak těch otázek já jsem dostal nesčíslenou řadu za tu dobu, za ty 2 roky předtím. Jak to, že o tom naši politici nejednají, jak to, že o tom nevědí, kdy se o tom bude jednat a tak dále. Dneska jsme naštěstí trošku dál, naši politici to vnímají, my jsme chystali nebo chystáme cestu delegaci do Šarže, mělo to být spojené, nebo má to být, nebo bude to spojené s Expem 2020, pokud se posune, bohužel, posune se i naše cesta, ale ta delegace nebo ta mise je připravená. Jsou tady připraveny další věci, ale o tom jsem mluvil v minulých webinářích. Další věc, někoho osloví Steven Seagal. Prostě někdo má rád herce, někdo rád kouká na filmy, má rád některé hrdiny, a když slyší, že Steven Seagal prostě věnuje pozornost naší technologii, dokonce tady mám výňatek z jeho rozhovoru, tady u vás vidím něco, o čem jsem vždycky sněl, tak si myslím, že to na mnoho lidí zapůsobí a působí. Takže to jsou ty snímky, to jsou ty informace, které je potřeba dostat mezi lidi. Tady to je takový, řekněme, diskutabilní. Jeho excelence, jak víte, je nakloněná naší technologií, je nakloněná panu Vinickému, mluvím o jeho excelenci Dalaj Lámovi. Víme, že by rád, nebo dokonce už se chystala, projektovala studie k jeho sídlu z nějakých turistických důvodů,
kde ta přepravní kapacita by dostačovala, protože zatím ta tam je prostě neutěšený. Takže, ale jak říkám, nemá tak úplně každý ho tak úplně rád. Pojďme dál. No, já jsem se zmínil o Marina Gorce, o našem polygonu. Tady vidíte reálné foto z našeho polygonu, kde můžete každého pozvat na naše ekofesty, na příští ekofest, který se chystá. Každý z investorů se může přesvědčit, já už jsem doprovodil řadu investorů, kteří prostě tu po té návštěvě nejenom, že pokračovali v investicích, ale ty investice se znásobily. Oni to prostě viděli na vlastní oči, oni se v tom svezli a oni byli nadšení. Takže znova říkám, je to krásný výlet. Pozvěte investory na příští Ecofest, který se bude konat zase na přelomu červenec, srpen, respektive v srpnu. Nevíme ještě přesné datum, ale je to otevřeno, je to prostě úžasná událost a je to otevřeno pro všechny. Moc se těším na to, až naše delegace s naší vlajkou, s Rudou jako vlajkonosičem, až se zase setkáme na Ecofestu a na všech těch radovankách kolem Ecofestu. Víme, že tam potom budeme absolvovat konferenci. Loni to byla víceméně oslava pětiletého výročí. Takže na to všechno se moc těším a moc jsme si to užili a znova říkám všechny zvu. Nestojí to moc peněz a je to krásná dovolená. Já jsem to zažil už třikrát a nemůžu to srovnávat s žádnou dovolenou, opravdu ne. Manželka Janička byla se mnou loni a máme stejný názor. Takže pojďme se podívat na balíčky. Já bych tady se ještě vrátil, jsem to trošku přeházený. Vrátil bych se sem, když budu mluvit o investicích. Tady vidíte, jak se vyvíjejí různé značky, Google, Apple, Amazon, Microsoft, Coca-Cola a podobně, Mercedes, to jsou ty dopravní firmy, BMW. To je nárůst hodnota značky v milionech amerických dolarů od roku 2000. Tady jsme začali na nule a tady má hodnota třeba Apple 214 tisíc milionů. Počkejte, říkám to dobře. Říkám, ne, 214 395 milionů, takhle, pardon. Takže Takhle se vyvíjí značky, které představuje, tady třeba Apple představuje naše telefony nebo naše počítače, Google, Amazon, Microsoft nebo Mercedes-Benz představuje auto. Možná bych tady mohl ještě, já se pak vlastně vrátím k těm hodnotám u firmy Tesla, tam mám zvláštní slide na to. A zkuste si jenom spočítat, kolika násobek to je od nuly. No, to je jednoduchý. Prostě 214 tisíc násobek od roku 2000. 214 tisíc násobek hodnoty. Takhle stoupají firmy, světové firmy ve světě. Teď zase překlikám, protože jsem to měl nějakým nedopatřením. To mám špatně srovnané. Podívejme se teďka na naše investiční balíčky. Máme tady investiční balíčky 2020, to jsou ty nové, které platí do konce letošního roku. Tady v tomhle případě máme diskont 1:37. Myslím si, že zainvestovat 1:37 znamená nakoupit si za 1 dolar 37 hodnotu společnosti v hodnotě 37 dolarů, nebo majetek společnosti v hodnotě 37 dolarů, to si myslím, že je úžasné. Pořád je prostě úžasné. Pokud bychom se podívali na nějakou krátkou budoucnost,
dal jsem tady příklad, kdy třeba tržní hodnota bude jenom čtyřikrát větší než nominál. Jo, tam jste viděli ty firmy. Mluvil jsem o tom, že několika set násobně překročili ten nominál. Ale kdybychom jenom počítali 4:1 a výplatu dividend 3%, tak tady máme dividendu přepočtu na koruny 215 tisíc korun, což je to ročně, což je měsíčně 17 938 korun. No, takže tohle jsou věci nebo čísla, která, na které zase reagují jiní investoři. Jo? Pokud budeme mluvit o investorech jako takových, tak ty většinou zajímají peníze a zajímají je výhled a investiční potenciál. Podle toho volí svoji investiční strategii. Tady vidíte třeba Inotrans, balíček Inotrans za 5000 dolarů, nějakých 115 000 korun, třeba podle kurzu, nevím. Tady jsem použil, myslím, 23,50, nevím už přesně, kurz dolaru. No a pokud bychom se podívali na dividendu, tak z tohohle investičního balíčku máme půl milionu dividendy ročně, měsíčně to nějakých 50 tisíc, pokud bychom počítali jenom 4 dolary za akci nebo za podíl. Myslím tržní hodnotu, řekněme, podívejme se třeba 10 let nebo 5 až 10 let dopředu, jo, do budoucnosti. Tady máme další balíčky. Business, stabilní business, to byl můj první balíček s manželkou, ale ještě ten samý měsíc jsme investovali dál. Investujeme do dneška, není měsíc, kdyby jsme neinvestovali. Takže je to všechno otevřené. Neznamená, že když diskont klesá, takže přestane investovat, to určitě ne. My jsme měli ten diskont 10x výhodnější, ale pořád investujeme, protože pořád si myslím, že zainvestovat 1:30 je prostě úžasné. Úžasné. Jo, tady jsem slíbil jsem firmu Tesla, já jsem měl na čas, jo. Ještě čas máme. Firmu Tesla, která začala, no, je to desetiletý její vývoj, tady máte začátek a tady máte hodnotu 548 amerických dolarů na konci, jo, to znamená od nuly na 548 tisíc amerických dolarů. A to je za 10 let. A je to Tesla Motor. Je to prostě elektromobil, který, jak říká pan Vinický, který v podstatě už tady jezdí víc než 100 let. Jo? Už před 100 lety tady jezdil první elektromobil. A v podstatě je to auto, které má pneumatiky, které má kola, které má ložiska v kole, které má stěrače. To všechno je stejný. Má teda baterie, to je trošku rozdíl od spalovacích motorů, a má elektromotor. To jediné se nějakým způsobem vyvíjelo, nebo musel pan Elon Musk vyvíjet, ale víte, co je důležité říct, to je technologie bez budoucnosti. Protože, jak víte, elektromobil má ekologickou stopu 2,4x horší než automobil se spalovacím motorem. Vzhledem k tomu, že ta elektřina nebo ta energie se vyrábí ve spalovacích elektrárnách nebo v atomových elektrárnách, vzhledem k tomu, že ta baterie není recyklovatelná, že tam jsou těžké dopady na životní prostředí a tak dále. Takže pokud někdo bere elektromobil jako řešení, tak to není řešení. A myslím si, že to nemusím zdůrazňovat. Prostě to řešení není. Ale my to řešení máme. To jsem před chvilkou říkal. Mluvil jsem o tom, že jsme energeticky soběstační. Že si vyrábíme energii ze slunce a ze vzduchu. Takže co myslíte? Jestliže tady to je 28,5 násobek za 10 let, tržní hodnota stoupla 28,5x u firmy Tesla. Znova pokud, že to je technologie bez budoucnosti, tak jak myslíte, že stoupne naše
naše hodnota, hodnota našeho majetku za 10 let. Pojďme se podívat dál, co tady mám. Jo, já tady mám tu tabulku. To je zase opakuji, nebo upozorňuji na to, že každý investor si musí přijít na svý. Každého osloví něco jiného. Někoho osloví peníze, někoho osloví třeba nominální hodnota, že dneska si koupí prostě 30 násobek nebo hodnotu 30 násobnou. Někoho osloví nějaká budoucnost, někoho osloví třeba srovnání tady jako v té tabulce s Teslou, někoho osloví srovnání s penzijním připojištěním. Jo, když víte, že my si tady naspoříme 132 tisíc za 10 let, 132 tisíc korun, nebo respektive se státním příspěvkem, nebo s nějakýma úrokama je to 132 tisíc korun, ale na jak dlouho nám to v tom důchodu vydrží. Tím to končí, my to prostě rozpouštíme, to prostě utrácíme. Nevím, nebudu tady spekulovat o tom, jak dlouho to utrácím, ale když si nakoupíme string akcie, nebo podíly string technologie, třeba za 600 korun měsíčně, po dobu 10 měsíců, tam dám 6 tisíc zhruba, nakoupím majetek v hodnotě 138 tisíc korun v nominální hodnotě. A pokud bych to srovnal s firmou Tesla, jenom s firmou Tesla, tak tam mám za 10 let skoro 4 miliony a z toho dividendy můžou být skoro 10 tisíc korun měsíčně. Co tomu říkáte? Můžu jít dál. Kdo se nespokojí, to je ten nejmenší balíček, který můžeme nabídnout. Pokud bychom mluvili o balíčku InnoTrans, tak jak jsem o tom před chvilkou mluvil, tak tam ta hodnota, nominální hodnota je přes 5 milionů korun, nominální hodnota. A pokud bychom to srovnali, pokud bychom se vyvíjeli jenom stejně jako Tesla, znamená za 10 let, by tady bylo z toho 145 milionů korun. A roční dividenda 4 miliony 350 korun. To je měsíčně 362 tisíc korun za 10 let. Jo? To je, prosím vás, znovu pokud srovnání, přirovnání a nemusí to oslovit každého. Já vím, že někdo k tomu má výhrady, ale vím, že řadu investorů to prostě osloví, že řada investorů si prostě neumí udělat takovýhle přirovnání, takovýhle srovnání třeba, neumí si to dát do takové tabulky. A jsou tady pět balíčků, neumí si představit, co pro něj ten balíček, který si chce koupit nebo do kterého chce investovat, co pro něj může představovat za budoucí hodnotu. No, mluvil jsem o tom, že naše planeta dostává teďka nějaké signály, zastav se, přestaňte to devastovat tady. Tady bych k tomu chtěl připojit slova pana Anatolia Junického. Světové silnice a především automobilová doprava je to pravděpodobně to nejstrašnější, co člověk vynalezl. A to se týká ale i samozřejmě elektromobilu Tesla, protože on potřebuje asfalt, on potřebuje pneumatiky, i on potřebuje, jak jsem říkal, baterie a energii z tepelných atomových elektráren. Takže to je to, co potřebujeme a musíme změnit. A to je to, co proč jsme tady, proč jsme všichni tady. Je to jeden z důvodů, pokud tam nemáme třeba jenom ty peníze, nebo tak tam máme ekologii, tak tam máme lásku k lidem, tak tam máme lásku k někomu, koho jsem do toho pozval, protože mu změním život, mám tam lásku k dětem, mám tam lásku k budoucím generacím. Prostě to je ten obrovský motiv a obrovská přednost našich projektů. A to mluvím zatím jenom o dopravní technologii. No a teďka to, co jsem slíbil, máme tady úžasnou zprávu, aspoň pro mě velmi, velmi zajímavou a přelomovou zprávu. Pan Junický taky mluví o tom, ještě se vrátím k tomu, co
k těm jeho posledním vyjádřením. Taky mluví o tom, že je potřeba dojít k nějakému míru, že je potřeba dojít k nějaké spolupráci. Aby jsme mohli realizovat projekty, které tady máme, tak je potřeba, aby se planeta sempla. A mluvil jsem o tom, že hrozil válečný konflikt, nebudu tady rozebírat, stačí, když si pustíte třeba pana profesora Staňka, jeho videa, on tam o tom mluví, nebo mluvil na našich konferencích o tom, byl jsem i na jeho přednáškách na Vysoké škole technické v Praze. Prostě hrozilo to a díky koronaviru, nebo díky událostem, které se teďka prostě staly, tak se sešli, ne přímo osobně, ale na telekonferenci se sešel, jak vidíte, Trump s Putinem, Donald Trump, Vladimir Putin a Xi Jinping, to si musím přečíst, to je čínský představitel čínských zemí. A oni se na něčem začali domlouvat. Já bych tady chtěl citovat slova jednotlivých prezidentů. Začnu Trumpem. Trump říká, potýkáme se s největší světovou ekonomickou výzvou, jaké kdy lidstvo muselo čelit. Jedině jednáním na globální úrovni můžeme zabránit tomu, aby lidstvo sklouzlo do nezastavitelné sestupné spirály. To byl Donald Trump. A čínský prezident. Doufáme, že to povede celosvětově k co nejširší možné alianci, což by bylo poprvé, kdyby se všichni lidé na světě spojili. Dnes začíná nová kapitola v lidské historii. A co řekl Putin? Chceme obnovit důvěru v hodnoty a společenský řád. Světová komunita a zejména naše děti si zaslouží lepší budoucnost. Dny nefunkčního systému centrálního bankovnictví jsou sečteny, uvedl Vladimír Putin. Oni se totiž sešli, víte proč? Sešli se na telefonech, já vám přečtu nadpis toho článku. Trump, Putin a Xi společně zastupují globální měnový systém založený na blockchain. My centrálních bank jsou sečteny. Takže my máme před sebou, nebo jsme na Prahu, nebo za Prahem, digitální revoluce, to zase se vzpomněla slova pana Petra Staňka. A to, co nám hrozilo, to, co nám hrozí, tak je v podstatě za náma. Pokud se tyhle tři pánové dohodnou, jakože se už víceméně dohodli, tak tady máme digitální systém, máme tady úplně jiný platební systém, kde nebudeme potřebovat banky. A já bohužel už na to nemám čas, ale školil jsem, moc rád o tom mluvím i na konferencích, i na veřejných přednáškách. Co to vlastně pro nás znamená, ten digitální systém? Ale já bych to chtěl dneska posunout někam jinam. Vy víte, že my, mluvím o naší string technologii, mluvím o panu Junickém. Mimochodem pan Junický napsal knihu už v 80. a 90. letech o digitálním systému, o blockchainu. Víte, že my jsme kompletně celá firma nebo společnost, jsme v digitálním systému. Víte, že máme blockchain, máme v podstatě celou projekci máme v digitálu, výrobu máme napojenou digitálně, máme i účtování digitální a máme svůj vlastní token. Takže máme SVG token a SVX token. Takže to je úžasná zpráva, my jsme připraveni, díky panu Vinickému jsme připraveni, ale nejenom to. Víte co, jestliže se páni prezidenti takhle spojili a jestliže znova opakuji, se dneska potýkáme
a to jsou slova Donalda Trumpa, s největší světovou ekonomickou výzvou. Tak víte, co to znamená? Ono to není jenom ekonomická výzva, ono to je i ekologická výzva. Ono to je, vyhlášení OSN, že máme 12 let na to, aby jsme přestali spalovat fosilní paliva třeba, nebo prostě zásadně změnili svůj postoj k přírodě. A že tohle je první krok k tomu, aby jsme jedinou alternativu v rámci dopravních systémů v první fázi, aby jsme jedinou alternativu prostě podpořili, aby jsme ji přivedli na svět, aby jsme urychlili její vznik, její implementaci do mezinárodního dopravního systému. Tak to je ten vzkaz, který jsem chtěl dneska. Chtěl jsem o tom mluvit daleko díl, ale nemám čas, možná se k tomu vrátím příštím webináři, nebo určitě se k tomu vrátím příštím webináři, protože to je tak úžasná zpráva, která prostě předčila všechny mé očekávání. Já jsem fanda digitálního systému, já jsem fanda i toho, že samozřejmě světu bez válek a tak dále, i té vzájemné spolupráce, já jsem fanda i toho, že tady ty úzkoprsé ekonomické zájmy prostě jdou stranou a že tady vítězí zdravý rozum. A tak s tím bych se chtěl rozloučit a chtěl bych vám všem popřát, moc děkuji za to, že jste se zúčastnili, chtěl bych vám všem popřát krásný zbytek večera, krásné příští dny slunečné a společnou budoucnost, kterou máme díky panu Anatolii Jimickému.